občas ztratíš střechu nad hlavou. Čus lidi, tady Ondra a vás vítám u dalšího videa a dneska tady po fakt dlouhý době máme video s Felixem. Ahoj. Nicméně dneska jsme se s Felixem rozhodli, že vám přineseme Minecraft content. A jaký jiný Minecraft content přinést než minihry na SGčkách v České republice? Nic lepšího není. Pokud se dnešní video bude líbit, nezapomeňte hodit like. Pokud budete chtít další video s Felixem, nezapomeňte hodit like. Pokud vás napadá nějaký jiný server nebo jiná minihra, kterou si budeme moct společně zahrát, napište to dolů do komentáře, pokud mě neodebíráte, dejte odběr a nemůžu promovat merch, protože žádný nemám. Takže jo, kamo, já to video pojmenuju, volal jsem Mentovi prostě a budete mít hodně views. Tak, jako by mohl bys, no. Felix, já mám seriously problém. Okay, já tady mám buglý dveře a já nemůžu projít. Kam já se tady nikdy... Pomoc! Pomoc! Co mám dělat, vole? No, já nevím, jak to teď udělat. Protože... Já na ní jsem! Skoč! Andro, na ně nevidím, pomoc. Já jsem na tom baráku, Felixi. Já jsem pokonil jump. Felixi! Já jdu zmydlit ty draky, pojď. Pojď mě. O, dostal čoudy. Já taky. Já jsem tam na nejvyšším spotu. Já jsem na nejvyšším spotě hned. Koukej, tady jsem. No vole, čau. O, já jsem ale umřel, já jsem se úplně dodžnu. Ne, já mám půl hlapka, já mám půl srdíčka. No. Ta voda, tady není voda, proč je tady místo vody sklo? What the fuck? Proč bys to dělal? Proč bys místo vody dával sklo? Prostě vysvětli mi, proč bys to dělal? Já nevím. Okay, tak z děčka si nemají tolik peněz na vodu. Actually, málem jsem chcít to zas, kámo. Jo. Tak třeba tady podem jim to nejvíc. Já mám 3,5 HPčka. Já mám 3,5 srdíčka. Takže mám 6,5 HPčka. Tak mám 4 srdíčka, takže 8 HPček. Nice, 8 HPček. Ono jedno srdíčko jsou 2 HPčka, že jo? Jo. Tady jsou trošku dračí nálety. Já jsem nevěděl, že hrajeme, jak se tomu říká. V čem jsou draci rychle? Nadhoďte to, prosím. To, jak vyčící draka. Jo no, lol. Lol. Actually true. Jo no, vycvičíme si taky draka. Lol, mohl bych koučům. Jsem chtěl dát pěstí a on kolem mě proletěl. Musíš zastrašit. OK, právě jsem letěl výš jak ty draci. A ten zápek tady shiftuje prostě. Čau. Víš co? To nenajde. Dá jsem tomu drakovi pěstí rovnou, kdyby to tohle. Já jsem stoupnul do prostřed a nic mi nestane. OK, právě jsem málem umřel. Já taky. Felix, nic se mi nestane. Právě jsem málem umřel. To nemůže to být nikdo umřít. Ne! Víš to, co je actually set? Ta část, která je na videu, takže moje studio, je uklizený úplně perfektně. Ta část, kde spím. Ještě, že tam jenom spím. To se nevšímáš, když spíš. Máš jenom zavřený oči. Jo no. Tak se na ně to cítíš. Takže. Ty, jak se tomu říká, takový ty pěny. Jo, na zemi mám furt hozený, jo. Jo, tak to je správně. Takhle to má vypadat v mém pokoji? Jakoby... Místo toho, abych je přidělal, aby byla ještě lepší akustika ve studiu, boom, hodíme na zem v pokoji. Jo? Jo. That how it's work, na brnaše. Přesně tak? Uděláme si koberce z drahých pěn! Lol, a ta pěna byla fakt kurvina drahá, neříkám nic, jo? Já nevím. OK, mám pocit, že to je pode mnou pod... OK, cool. Cože? A nebo ne? Hele, už se připojil první, tak to je v pohodě. Vasík, Vašíku. Čau, Vašku. Vašku. Vakšu. Oh shit. Vakšu. Vašku. Maky z uší? Lol, doskákal jsem parkour. Mám to na videu. Lol. Opravdu? Opravdu. Jsi si jistý? Ten nejjednodušší.
A ten červený to tam vede taky. Bylo to, že teď můžu tvrdit, že jsem proskákal ten červený. Jsem frajer. Jak šel ty zmrzlině, to bylo hustý, ne? Taký zmrzlině, kámo? Co? Musím se to sejpnout, aby to nevypadalo jako spoiler. Jo. A když každý ví, že umře. Oh shit. Já se schovám tady do té skleničky s pivem, jo? Je, yeah, ahoj. To je s vínem asi. Čau. Hej, to je velmi smočí. To se stává každý den. Tak jako skleničky praskají, jo? Je to spotřební materiál. Občas ztratíš střechu nad hlavou. A občas i... To jsem perfektně bezpečí. Jo. Viděl jsi toho draka, jak kolem nás projel? Se bál, to močí. Jo, tak já tam ještě něco přidám, dej mi chvilku. Jo, já jsem v bezpečí, to máš pravdu, no. Jsem perfektně bezpečí. Nemáš si co. Neříká se, že drak neudeří na jedno místo dvakrát? Nebo mě blesku. Jo. OK, dobře. Rarista, je tu někdo rarista? Jseš rarista? Takže máš rád raritu? Já. Nepůjdem na tu židli? Kámo, to židle je záchrana. Kámo, nečti si ten chat. Já jsem na židli, kámo, jsem tady perfektně bezpečí. Jak se tam dostat? Skoč! Skoč! Viděl jsi toho týpka. Ne. Který byl před tebou. Myslíš ten, co umřel? Jo. Je. Jsem doufal, že spadne. Yeah. Okej, okay, už tu nejsme v bezpečí oficiálně. A tak jako, jak to musíš skočit. Jo! Draka. Ono jde jít do něj? Jo, kusel. A nebo zadkem. Oh. Pusou nejde, vole, co kecáš? Tak ne, jo. Tak zadkem. No, to je pozdě, že jo, když jsem v puse. A nebo když ho otevřou. Já se spadnu. Já jsem v něm. Je pravdu? Opravdu. Nevím, tak kam utíkám. Ne, taky nevím. Jsi právě na něčem, co se říkal hlava. Yes! But actually, no.
Ty jsi hnedka a mlátí, jsi strašně agresivní. No, no, místo toho bych tě rozmlátil tebe. Dámy a pánové, to bude pro dnešní video všechno, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte hodit like, palec nahoru, sdílet to mezi svý kamarády, budu rád, když uděláte z tohohle videa screenshot, hodíte ho na Instagram, označíte tam mě, Felixovi taky založím Instagram, takže tam označíte i jeho. Pane bože. Ano, Felixi, budeš můj stříhač a budeš mít Instagram, dohodnu to. Jen to ne. V každém případě my se s vámi pro dnešek loučíme, přeju vám krásný zbytek dne, mějte se hezky, užijte si zbytek prázdnin, já se s vámi teda loučím. Čau.